Vy jste taková aktivní na těch sociálních sítích. Vy jste ten typ dobré jitro, že jo? No ne, úplně vždycky, no, ale jako jo. Dobré jitro, tady Monika, ahoj, jsem z Úru. No. A takhle Honzo to úplně nedělá. No ne, tak jako zhruba večer, dobrou noc, teď si dáme chvíli pauzu, ráno se vám ozvu, papa. Aha, lajky, smajlíky, no tak jako hyperaktivní, ale tak... Já tam většinou dávám, když se to týká jako práce a taky umím být jako vyplá. Já jsem viděl, že děláte přenosy, když jedete autem domů, takže to děláte jo. Přenos. No, protože jsem domů nabita... autem, všichni spějí, grogy a Monika, dobrý večer, tak právě jedu teďko z divadla domů. Tady vidíte, že je všude tma, to je noc a teďko jedeme. To ale dělá. No tohle, já jedu s vámi, jedete se mnou, jedeme domů, byla jsem v Kroměříži. Tady přede mnou je šofér, ten to auto řídí. No.